Já jsem si řekla, že dneska zkusím dělat něco jako vlog. Jdu dělat stojky, protože momentálně dělám 30-denní challenge stojkovou. Takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat, protože včera mě brutálně bolely zápěstí a bolí mě i teď, když jako nic nedělám a nejsem po těch stojkách ještě, takže uvidíme, jestli to zvládnu. A dneska mě čeká stream, budeme dělat anonymní přiznání, tak se na to těším docela. Nejdřív ještě pojedu do města a pojedu do Yamahy a budu si vyzkoušet nějaký klavíry, protože potřebuji koupit nový a díky komunitě. Tak můžu. Říkala jsem si, že vás prostě vemu s sebou a uvidíme, jak to dopadne, jestli bude koukatelný a tak. Takže to uvidíme. Monty. Tady má rozražený čumák, pár dnů zpátky mňoukal, že chtěl jít ven, tak jsem ho chtěla otevřít a natáhla jsem se takhle pod jeho bříškem. A jak jsem se natáhla, tak on si té ruky nějak nevšim a hrozně se lek, strašně. A vyskočil do vzduchu, asi metr a půl, víte, jak se ty kočky vždycky leknou. Pak spadl za televizi a rozrazil si držku o roh poličky, takže... Ty jsi nemocňáček, můj jo. Tady stál, já jsem se takhle natáhla po té klice, on vyskočil, tady spadnul, ty čápoty vodní tady. Podle mě si ten čumák rozrazil o tenhle roh tady. Já jdu na stojky a napadlo mě, že si ty zápěstí zpevním rukavicema, co mám na kolo, ale mám pocit, že ta svac nepomůže, protože nemám pocit, že by to byla nějaká extra opora. Mám pocit, že asi moc ne. Jestli to půjde teda, protože já hodně balancuju na těch dlaních, tak zkusím udělat stojku na činkách, jestli pomůže, uvidíme. Každopádně, jestli nevíte, o co jde, tak já dělám takhle občas na Instagramu challenge 30-denní. Jde o to, že 10 minut denně se věnujete něčemu, co chcete zlepšit nebo zakomponovat do svého života. A já jsem se rozhodla tentokrát pro stojky a v minulosti jsme dělali, nebo já jsem dělala provazy a stojky na předloktí a to bylo fajn. A vždycky se podporujeme na Discordu, tak to taky dám někam link pod video, kdybyste se chtěli přidat. Tak jo, jdu na to. Ale ty krásu, brutálně to bolí a zbývá nějakých 7 dní ještě. Já doufám, že to přebolí, nebo tak. Já jsem jednu takovouhle krizovku měla někde na začátku, asi 5. den nebo tak něco. A pak se to srovnalo, ale tohle je fakt moc. Zkoušela jsem to i na těch činkách, ale jak jsem říkala, tam jak nemám ty prsty na to, abych balancovala, že jo, tak to nešlo moc dobře. Já teď půjdu editovat video na Instagram, který jste právě viděli a za normálních okolností bych pak šla cvičit, jenže já jsem hrozně rozbitá. Bolí mě všechno, bolí mě ruce, bolí mě nohy a potřebuji pauzu. Takže dneska cvičit nebudu a jdu editovat, takže pak se vidíme. Vy ho neznáte, protože vždycky, když ho dotáhnu na stream, tak je strašně zlej. Ale on je ve skutečnosti mazlík, vy? Zjistila jsem, že venku je naprosto odporně, jak jinak, že jo, je to Londýn. Takže potřebuju deštník a nemůžu najít svůj malý deštník, který si beru do kabelky a mám jenom tenhle. No, takže jdeme si vyzkoušet nějaký klavíry. Je teda, já mám jeden specifický vyhlídle, je to Yamaha. A je teda dražší a já si chci vyzkoušet, jestli to za ty peníze stojí opravdu. Pak tam mám ještě jedno vyhlídlí, to je Casio a je to vlastně podobný, co jsem měla já, který se rozbilo jenom trošku lepší. Uvidíme. Moc jedová. Tady to teď představili. Dřív se tady chodila třeba 10 minut na tu centrálku a přes tuhle stanici. Teď to bude rychlovka, schválně. Jsem tady ještě nešla. Teď to trvalo asi 2 minuty. Teda.
v metru viděla tak strašně hezkou holku. Já jsem v životě neviděla takhle pěknou holku na živo. A nechápu lidi, co říkají, že v Anglii nebo že v Londýně nejsou hezký holky. Já jako chápu, že... Sorry, já mám suchou pusu. Já chápu, že se říká, že Britky nejsou hezký, jo, ale ty kráma, tady je tolik hezkých holek. Já mám pocit, jako kdybych halucinovala. Nevíš, kam koukat dřív. Jsme tady. Krásný obchod. Já jsem u toho seděla asi 5 minut a už vím, že to chci, to je fakt, ježišmarja, jako to je drahý, jo, ale ježiš, to je tak sametové, ježiš, já jdu blbě. Teď jsem ještě mluvila s tátou a je to rozhodlý, prostě Yamaha, berem Yamahu, hrozně se těším. Ježišmarja, úplně jsem nadšená, fakt jako krásný, takže mám radost. Tak já jdu domů, ani nebudu hledat kasinu. Tady u toho sloupu, tak dřív bývalo piano normálně veřejný, s covidem to všechno odstranili, strašně mi to mrzí. Tady jsem si občas hrávala, ale to byly nervy, protože tady je non-stop strašně moc lidí, že? Takže když jsem tady hrávala, tak jsem byla fakt vynervovaná. Já mám takovou radost z toho klavíru, já se fakt těším, mám hroznou radost, fakt to přečilo všechny moje očekávání. Já jsem si původně chtěla něco koupit venku k jídlu, ale rozhodla jsem si, že nebudu utrácet a jdu do Teska, a musím koupit něco k obědu. Já, jak jsem přišla domů, tak jsem to hned musela koupit. Vidíme. Já jsem to možná trošičku obešla, protože tam, když byl checkout, tak měli možnost jakože za 30 liber, že si vybereš specifický den, kdy chceš, aby ti to přišlo, anebo za 25 liber, aby ti to přišlo v neděli. Jenže neděle je zítra a express delivery byla na úterý až, takže já mám pocit, já doufám, že to přijde zítra a že nebudu teď týden čekat. Ale mělo by to přijít zítra a uvidíme. Tak já si jdu dát oběd a udělám si tortelíny. Já jím poslední dobou hrozně moc a já vím, že to asi není úplně nejlepší, ale je to rychlý, je to jednoduchý, je to moc dobrý, takže uvidíme. Taky bych tady měla uklidit, protože tady je docela bordel. No a pak půjdem na přiznání, to vám asi jako moc natáčet nebudu. Vodu, tu si osolím. Vaří se mi voda, trošku teda moc se mi moří. Hodinku, já se těším. Tak, hotovo. A teď si nastavím 3 minuty a jdu papat. A jdu pustit nějaký podcast nebo něco a jdu si to spapat. Takže tak. Tak, já jsem zvládla uklidit kuchyň a tady jsem si ještě uklidila věci a teď půjdu připravovat stream, už jsem si to tady... Ignorujte moji plochu, prosím vás, jo. No a ještě, co dělám vždycky před streamem je, že si sem zapíchnu světlo a odtáhnu si ho sem. Když mám další pauzu, tak ho dávám tam dozadu, ale jinak ho nechávám tu. Tak. Zapnu a teď si to tu jdu poštelovat, připravit si název streamu a podobně. Ať se ty tady. Ča? Ahoj. Tak, já jsem se převlíkla. A mám mastný vlasy, takže... Super. To řeší. Super.
teď jsem si ještě udělala kafe, který si hodím rychle před streamem. Já mám půl hodinky před začátkem streamu, takže doufám, že to mlíko je dobrý. Jo, asi jo. Vlastně si udělám jenom něco s vlasama a půjdu na stream. Tak, já jsem za sebe udělala trošku člověka. Úplně jsem zapomněla, že mám tohle tričko, je trochu kozový teda. Ale líbí se mi, je hezký. Tak a dneska jsem tu docela brzo, mám v sobě kafíčko, jsem ready. Hrozně mě sere, že nemám tady rolety. Tady normálně jsou rolety a ona mi spadla, teď pár dnů zpátky spadla mi. Takže nemám roletu a když tady svítí ty světla, že jo, tak jsem tady opravdu jak ve výkladní skříni, takže je to takový naprd, ale to už vládnem. Když jsem zvládla jít s Irelo streamem po Václaváku, když mi tam zpíval ten alert, lížu pít celý den, tak zvládnu všechno. Zvládnu úplně všechno. Takže tak, já to mám nastavený všechno. A komu to tu vidím už a někdo tu je? Šrotík! Před chvílí jsem skončila stream a byl to dlouhý stream, teda 7 hodin zase. Měli jsme přiznání a bylo to sranda. Tak je konci, tak tam zvenku se začaly ozývat hrozný rány, tak mě to trošku vyděsilo, ale asi všechno v pohodě, nevím, co se dělo, ale Montíček je chudák úplně posraný, strachy a hrozně dlouhou dobu byl u mě na klíně, což on nikdy nebejvá. Promiň, Ježíš, no já vím. Tak počkej, tak jak to udělám? Takhle se mazlí jenom, když vysávám. Ty jsi pan Paštíka? Neboj. Chceš se schovat? Chceš se schovat, viď? Všechno je dobrý. Neboj. Dám mu tohle, co to má strašně rád, prosím, mu daj si vík. No a já si teď musím vymyslet jídlo a jestli se mi chce dělat vajíčka zase. Víš, já si nechci dělat vajíčka, počkej, mám tu avokádu. Jsem fakt vyčerpaná, ale bylo to hrozně fajn. Bylo to fajn stream. Je. Teď musím ještě editovat videa na zítřek na TikTok. Moc se mi nechce, tyjo. My ti nebojíme, viď? Víš, je to lepší, viď? Zapomněla nahrát tu večeři, co jsem si udělala. Dala jsem si chleba s avokádem a to avokádo bylo moc tvrdý, takže tak jim nech. A měla jsem tam ještě zbytek ze včerejška, nějakou čínu, tak to jsem si dala. Já jsem úplně mrtvá, ale musím ještě editovat ty TikToky, takže to asi nebudu natáčet, protože to není nic zajímavého, takže tady jenom budu sedět a editovat. A tak. 2 hours later. Už je to dobrý, veď. Jsou 2 hodiny ráno, já mám hotovo pro dnešek a jdu spát, jdu si udělat nějakou hygienu a tak. Tak, dobrou teda. Thank you.